Vy sám byste si nechal poradit od 17-letého mladíka, který by neměl ani ekonomické vzdělání, ani třeba ještě maturitu? Tak já myslím, že každý normální člověk dokáže uvažovat a dokáže posoudit, kdo mu může a nemůže radit. Už v roce 2003 dostala OVB Alfinance 100 000 pokutu od Komise pro cenné papíry. V roce 2008 pak pozastavila členství asociace AFIS na základě stížností klientů a kvůli chybějícímu systému vnitřní kontroly. Následovaly dvě vysoké pokuty České národní banky. První byla ve výši 2 milionů v roce 2013 za kombinované porušení zákona. A poslední 5 milionová byla v roce 2015 právě za používání nekalých obchodních praktik. A jak se tedy vůbec mohlo stát, že jste dostali pokutu za klamání zákazníků? To není pokuta za klamání zákazníků. Vydávali jeden produkt za jiný. Vy jste jeden produkt vydávali za jiný produkt? Ne, tak to není. Jak to, že ne? Není. Konkrétně investiční životní pojištění bylo vydáváno za spoření s možností výběru vložených prostředků, což nebyla pravda. Co, přátelé?